Dnes je 4. srpna 2021 a jsou to 2 roky od toho, kdy jsem vyskočila z okna. Poté, co mě v roce 2017 brutálně znásilnil a málem zavraždil můj soused v bývalém bydlišti. Momentálně jsem na vozíku, nemůžu hýbat do ní. Přestože bojuju, co to jen jde, tak musím mít zároveň i placenou terapeutku, která je naprosto výborná, abych se poprala s tím, co nemůžu sama. I když se snažím veškerými možnýma cestama, aby byla moje mysl klidná, mohla realizovat svoje plány a pořádně pracovat. Věnuji se fotografii, kterou jsem vystudovala. Nejraději fotím portréty a pocity lidí, kteří jsou před kamerou. Zajímá mě malba, kresba. Hodně čtu. A právě tu terapii i další věci, které jsou propojeny s léčbou, potřebuju i z důvodu mentální anorexie, která u mě byla poprvé diagnostikována ve věku 14 let. A vždy jsem bohužel absolvoval nějaký relaps a momentálně se snažíme vyrovnat se se starými traumaty. A doufám, že to pomůže, ale nic mi bohužel nepomůže tak moc jako peníze, kterých nemám dostatek, protože momentálně jsem invalida 3. stupně a nemůžu ještě reálně pracovat, protože nemůžu pořádně sedět na vozíku, jelikož se mi hojí dekubit po plastických operacích sakrální části, které jsem měla dohromady asi 5. Podstoupila jsem dohromady 17 operací. A vždy jsem se snažila být silná pro ty druhé. A dostalo se mi vlastně taková karmická věc, což je velká láska. A vím, že si ji zasloužím i pro tu bolest, co jsem si musela vytrpět, ať už šlo o napadení anebo ten skok z okna. Vím, že se za to nemůžu vinit ostatní lidi, že měli vědět, že mi není dobře, ale že za to můžu sama, ale bohužel, co se stalo, tak se nedá vrátit a proto bych chtěla zpět k životu takový, který jsem měla alespoň z části a to, jaké sny jsem měla a které stále mám a díky té finanční podpoře bych si je mohla splnit a být tam, kde bych chtěla být. I had a dream. I got everything I wanted. Not what you think. And if I'm being honest, it might have been a nightmare to anyone who might care. Thought I could fly, so I stepped off the golden. Nobody cried. Nobody even noticed. I saw them standing right there. Kinda thought they might care. I had a dream. I got everything I wanted. But when I wake up, I see you with me. And you say, as long as I'm here, no one can hurt you.
But my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter. It could have been a nightmare, but it felt like they were right there. And it feels like yesterday was a year ago, but I don't wanna let anybody know, 'cause everybody wants something from me now. I got everything I wanted, but when I wake up I see you with me, and you say, as long as